Spolek Smetu připravil již po několikáté strašidelnou stezku pro děti a musím říct, že i já jsem měla na kahánku. Letos se trasa přesunula k jízdárně ve Svěcích, kde číhala strašidla doslova na každém kroku. Prostředí jízdárny s temnými zákoutími dodalo akci jedinečnou atmosféru, která spolehlivě vzbuzovala strach i napětí. Trasa je letos změněná, předtím jsme byli u hřbitova, nyní jsme zvolili tady u jízdárny, aby se to trošku obměnilo. A ta příprava byla velkolepá, já nejsem hlavní organizátor dnešní akce, protože to vždycky rozdělujeme, ale holky, které to připravovaly, veškeré tady ty kulisy, nad tím tráví opravdu hodně času volného a myslím si, že to pak stojí za to. Takže za to já, jako členka spolku, jim velmi děkuji. Organizátoři ze spolku Smetu se i letos pustili do příprav s velkým nasazením a kreativitou. Kromě tradičních kulis a osvědčených rekvizit přidali i nové prvky, které stezku oživily. My tady v čarodějnickém koutku budeme mít čarodějnický rej a vaříme v čarodějné kuchyni, kdy teda děti si mohou vytáhnout nějakou ingredienci a přihodit do kotlíku. A když budou stateční, tak dostanou bombónek. Letos se navíc na stezce objevily nové postavy, jako například pavoučí žena nebo šílená laboratoř, která se stala jedním z největších lákadel. My jsme vědci a budeme tu různě chodit a tak přelivat lektvary. Na stezce nechyběla ani obří strašidelná dýně s hrozivým výrazem, která naháněla strach všem kolem jdoucím. Jsme z toho úplně natěšený a hlavně na to, jaký budou odezvy od lidí, co nás přijdou podpořit a hlavně se bát. To je účel této vlastně akce. Děti si strašidelnou atmosféru užívali naplno. Některé s nadšením pozorovali bublající lektvary v laboratoři, zatímco jiné čelili dalším přízrakům. Teska se mi hodně moc velice líbila a asi nejhorší byly ty jeptišky. A bylo to takový, jakože ses někdy bál a potom ses jakoby nebál, ale potom to bylo hodně strašidelný na konci. A co vy, děti? Čeho jste se báli nejvíc? Já jsem se skoro nebál skoro ničeho, jenom kolem toho klauna a asi to bylo dobrý. Já jsem se taky bála toho klauna. A nejstarší? Asi těch jeptišek. Ale jinak jako se to líbilo. Stezka se mi líbila hodně a nejvíc jsem se bála toho klauna. Líbilo se mi to hodně. Ničeho jsem se nebál, ani jednoho strašidla. Spolek Smetu opět potvrdil, že strašidelná stezka má své pevné místo v podzimním programu Tachova a každoročně přiláká děti i dospělé. Už teď se těšíme, jaké novinky připraví na příští rok. Pro ZKTV Barbora Kačírková.